O Ginny Weasleyové se toho ve filmech tolik nedozvíme a přitom se jedná o jednu z nejlepších čarodějek a nejzajímavějších postav. Jak se zbavila svého strachu z mluvení před Harrym, jakou úlohu hrála v Brumbálově armádě a jak celkově probíhala její bradavická léta? V minulém videu jsme se s Ginny rozloučili poté, co byla zachráněna Harrym a Ronem z tajemné komnaty a v pořádku se vrátila z bradavic. První ročník tak byl pro malou čarodějku tím nejneobvyklejším, jaký mohl být, ale vzhledem ke svému věku se Ginny z traumatu po posednutí Lordem Voldemortem dostala poměrně rychle. O prázdninách si také zaslouženě odpočala, protože se její rodina vydala do Egypta. Weasleyovi rozhodně nepatřili mezi ty, kteří si takové cesty mohli dovolit běžně, ale panu Weasleymu se podařilo vyhrát 700 galonů v loterii denního věžce. Cesta neměla být jen dovolenou, ale i návštěvou byla, který v Egyptě pracoval pro Gringotovi. Weasleyovi si samozřejmě nemohli nechat ujít spoustu hrobek, ale do poslední se Ginny už nepodívala, protože jí to zatrhla její mamka kvůli zmutovaným kostlivcům. Egypt. Jaký to tam je? Skvělý, spousta starožitností, mumie, hrobky, i prašivce se tam líbilo. Ginny si ale výlet i tak užila a před odcestováním do bradavic zůstala spolu s rodinou v děravém kotli, kde potkala Harryho. Jejich setkání ale bylo trošku trapnější, protože se Ginny svému idolovi ani nepodívala do očí a jen zamumlala pozdrav. O něco uvolněnější atmosféra ale panovala o den později, kde se Ginny spolu s Harrym smála Percyho pokusům o uchvácení jeho přítelkyně Penelopy. V bradavickém expresu se Ginny od ostatních oddělila a jela se svými kamarády. Od nich se ale otrhla právě v moment, kdy vlak nenadále zastavil a setmělo se. Důvodem byla samozřejmě kontrola mozkomory a Ginny se povedlo dostat až do kupé k Harrymu, Ronovi a Hermioně a profesoru Lupinovi. Chvíli po ní se ale objevil i mozkomor, který měl právě na tuto mladou čarodějku horší vliv než na ostatní. Na vině byly události minulého roku, ale po uklidnění Hermionou a zákroku profesora Lupina se vše vrátilo relativně do pořádku a cesta tak mohla pokračovat. O Ginny jsme pak během třetího roku slyšeli hlavně, když přišla navštívit spolu s ostatními Harryho na ošetřovně. Harry spadl kvůli mozkomorovi z koštěte během fanfrpálového zápasu a Ginny mu pro rychlejší uzdravení udělala kartičku, která po otevření začala zpívat. Ze situace bylo Ginny trochu trapně a tak se i my radši posuneme k létu. To strávila Ginny docela dost s Hermionou, která před a po fanfrpálové mistrovství světa bydlela v Doupěti. Společný čas utužil i jejich přátelství a kupředu se vydal i vztah Ginny a Harryho, ale asi ne tak, jak by mladá čarodějka rok zpátky očekávala. Hermiona Ginny doporučila, aby byla okolo Harryho více sama sebou a ukázala mu, jaká je doopravdy. Do té doby totiž byla setkání těchto dvou kouzelníků, no, představit si to asi dokážete. Mami, neviděla jsi můj svetr? Ano, byl na kočce. Ahoj. Hermiona také Ginny doporučila, aby začala chodit ven s jinými chlapci. Harry by si jí tak mohl víc všímat a Ginny by se také naučila, jak s nimi mluvit. I když se ne vše úplně perfektně dařilo, tak Hermioniny rady pomohly a Ginny alespoň strávila pohodový čas během léta s Triem v Doupěti. S nimi a většinou své rodiny se také vydala na mistrovství světa ve fanfrpálu, které se konalo 25. srpna 1994. Ve stanu byla s Hermionou a na zápase pak podporovala Irsko s zeleným kloboukem. Oslavy po zápase ale netrvaly dlouho, protože smrtědi začali v táboře útočit. To Ginny vyděsilo a pan Weasley dal Fredovi a Georgeovi za úkol dostat svou mladší sestru do bezpečí, mezitímco se on sám se staršími syny vydal pomáhat ministerstvu. Běžte zpátky k přenášeku a držte se pohromadě! Kde se Ginny s bratry schovala, nevíme, ale nepokoje všichni přečkali v pořádku a mohli se tak vydat do bradavic. Ginny nastoupila do třetího ročníku a po nečekaném vylosování Harryho jako čtvrtého bradavického šampiona ho podporovala i přes antikampaň, kterou vedli především zmiozelští. Ginny měla pořád dobrý vztah s Hermionou a tak byla jediná, komu čarodějka prozradila, že na vánoční plesy pozval Viktor Krum, kterého předtím viděli právě na fanfrpálovém finále. Ginny ale sama na ples nemohla, protože byla teprve ve třetím ročníku a na ples mohli jen studenti v minimálně čtvrtém roce. Výjimkou však bylo, když mladšího studenta pozval někdo starší a to se stalo i v případě Ginny. Tu pozval Neville Longbottom a i když nebyl tím, koho si Ginny představovala, tak jeho pozvání přijala. Smůlu měl ale Harry, který chtěl jít původně s Cho Changovou. Ginny ranilo ještě víc, když Ron navrhnul, že by Harry mohl jít právě s ní. Ginny tak přemýšlela, co udělá, ale nakonec dodržela svůj slib a šla s Nevillem. Harry tak nakonec musel s Parvati Patilovou a Ron zase s Padmou Patilovou. Vše se ale ještě zamotalo na plese, kde Ginny potkala Michaela Cornera. K tomu začala něco cítit a na konci roku se nakonec dali dohromady.
To byla bohužel jedna z mála dobrých věcí, které se Ginny staly, protože koncem školního roku se také vrátil Lord Voldemort a to znamenalo i obnovení Fénixova řádu. Kvůli tomu se Weasleyovi přesunuli na Grimoldovo náměstí 12, které bylo značně ponurejší než Doupy a navíc zde čekala i kupa práce. Kde to vlastně jsme? V hlavním štábu. Fénixova řádu. Ginny měla i zde pokoj s Hermionou a obě se také spřátelili s Nymfadorou Tonksovou. Také se dozvěděli o tom, jak to doopravdy bylo se Siriusem, ale to byla jedna z mála informací, která se k mladým čarodějkám dostala, protože na porady řádu nemohli. Když přijel Harry, tak se Ginny díky vztahu s Michaelem a radám Hermiony v jeho blízkosti už nestyděla. Harryho příjezd také znamenal, že díky Siriusovu naléhání mohli i mladší kouzelníci na porady řádu. Ginny ale účast zatrhla mamka, což stejně za stolik neznamenalo, protože jí stejně všechno vždy Hermiona přeříkala. Vybočením z každodenního řádu pak byla všeobecná radost pozitivního výsledku Harryho výslechu na ministerstvu ohledně používání kouzel před mudly. Zproštěn všech obvinění! Ginny se spolu s ostatními vrátila do Bradavic 1. září Bradavickým expresem. V tom také představila Harrymu a Nevillovi Lenku Láskorádovou, což byla havraspárská studentka ze stejného ročníku. Všem žákům se pak představila i Dolores Umbridgeová, nová učitelka obrany proti černé magii, která shodou okolností hlasovala proti Harrymu během jeho výslechu na ministerstvu. Z výuky předmětu se tak stala kupa nudné teorie s nulou jakékoliv praxe. To se rozhodl změnit Harry s Hermionou a Ronem, kteří vytvořili Brumbálovu armádu. Ginny se do ní přidal i s Michaelem a dalšími svými kamarády. Na prvním setkání u prasečí hlavy Ginny spoustu studentů vystrašila, když napodobila kašel Dolores Umbridgeové, což byl asi tak poslední, kdo byl na setkání vítaný. Později pak vymyslela i jméno Brumbálova armáda jako náhradu za branou alianci, které vymyslela Cho Changová. Nechal se mi vyhrát. To je snad slušnost, ne? Během cvičení Brumbálovy armády Ginny dokázala, že by svými schopnostmi porazila i řadu dospělých kouzelníků. Rychlé reflexy a ozbrojovací kouzlo znamenaly, že by proti ní řada čarodějů ani žádnou kletbu nevyslala a na její zmenšovací kletbu žárlili i sourozenci. Vysloužila si také obdiv Harryho, což se jí zamlouvalo. Chvilky pohody ale střídala realita za vstupem do komnaty nejvyšší potřeby, kde se scházela Brumbálova armáda. Dolores Umbridgeová řádila v Bradavicích víc a víc. Harry, Fred a George dostali celoživotní zákaz fanfarpálu a tak se Ginny rozhodla do týmu připojit na pozici chytače. Harry mu se sice podle svých slov nerovnala, ale rozhodně se nejednalo o špatnou hráčku a ostudu Nebelvíru neudělala, i když by raději hrála jako střelec. Šťastné chvíle však nekazala jen Dolores Umbridgeová, ale i Lord Voldemort, který stále nabíral na moci. Pan Weasley byl pokousán jeho hadem Nagini, když hlídal odbor záhad na ministerstvu kouzel. Díky Harryho spojení s myslí pána zla se ale o útoku dozvěděl řád včas a Artura zachránil. Ginny se pak spolu se sourozenci vydala za pomoci přenášedla vytvořeného Brumbálem na Grimoldovo náměstí do sídla řádu a za tátou se mohla jít podívat už následující den ke svatému Mungovi. Tam si také všimla, že Harry se začal stranit kontaktu s ostatními a držel se opodál. Proč se ale Harry bál mluvit s ostatními, co bylo dál mezi ním a Ginny a jakou roli mladá čarodějka se hrála v druhé kouzelnické válce? Jestli chcete další pokračování o Ginny Weasleyové, tak napište do komentáře její jméno a nezapomeňte na odběr, aby vám video o ní neuniklo.